Kdo je ta společnost, která řekne, že starší muž, mladá žena, to je v pořádku, stejný věk je v pořádku, ale když už je to naopak, to už není normální. Ale co je potom normální? Kdo to řekne? Já si připadám a myslím si, že je správné být takový jako průvodce toho dítěte, že nesnažit se mu něco jako nakazovat, zakazovat, nesnažit se ho přesvědčovat o nějakých názorech nebo říkat mu, jaká hudba by se mu měla líbit, nebo že by měl zpívat, nebo že by měl něco vůbec jako dělat to, co chci. Spíše mu ukazovat možnosti a vždycky si to představuji, jako že zkrátka přišel cizinec do nového města a já jsem ten, kdo mu má ukázat to prostředí. Dobrý den, já jsem Karel Mchytarjan a mým dnešním hostem je Martin Chodur, vítěz první československé Superstar. Martin, děkuji, že jsi přišel. Děkuji za pozvání, ahoj, dobrý den. Už jsem to říkal, vlastně historicky první vítěz československé Superstar z roku 2009. Kdo by řekl, že už to bude 14 let? No, je to neuvěřitelné. Jak vzpomínáš na to období Superstar, když začneme takhle od začátku? My se z té doby známe, já jsem jezdil pravidelně. Já na to vzpomínám hrozně s láskou, protože vlastně předtím jsem se nacházel v takové situaci, končil jsem školu, vlastně ukončil jsem konzervatoř maturitou, zpíval jsem v rockové kapele, což mě jako pomalu a jistě přestávalo bavit, takže jako jsem přemýšlel, jak z toho vystoupit, jak z toho ven, a zrovna v tu dobu přišla v podstatě do televize ta televizní soutěž a z okolností ta kapela vlastně mě oslovila s tím, jestli bych do toho nechtěl jít z viditelných kapelů, ale už jsem prakticky šel s tím jako nápadem, že bych třeba mohl jít na solovou dráhu a zkusit něco jiného, než je nutně jenom rocková hudba. Takže takhle jako smíšené pocity, všechno se měnilo, všechno bylo nové a zároveň spousta krásných hudebních vzpomínek. Teď už víme, že rockovou kariéru si neudělal. To už asi ani neudělám. Že jsi šel tou solovou dráhou. Ale bylo těžký vlastně prorazit, i když jsi vyhrál Superstar. Jednou si řekne, že to otevře všechny dveře. Já nevím, jestli jsem úplně prorazil. To asi člověk úplně nemůže jako říct nikdy, že to jako udělal, že prostě už nemá žádnou práci před sebou, že prostě taková ta představa, že ta soutěž ti něco urychlí nebo otevře všechny dveře, že to je vlastně to všechno, co musíš udělat a už jako nic víc dělat nemusíš, tak to já jsem nikdy nevěřil a nevěřím. A pro mě je to zkrátka jako každodenní práce, pořád pracovat na nových projektech, pořád se posouvat dál. A kdyby do té soutěže nešel, tak těžko říct, jak by to bylo. Třeba bych se věnoval jako bych známý jinak, nebo bych nebyl vůbec známý, těžko říct. Ale nemyslím si, že to je jako jenom ta jedna soutěž, která mi otevřela dveře a už nic víc jiného se neudalo. A co ti pomohlo? Je to nějaký moment, nebo čím ti ta Superstar pomohla? Jestli to bylo třeba setkání s těmi správnými lidmi, anebo naopak ti to tu cestu stížilo, že se na to vynalepili manažeři, který se nakonec ukázali, že to nejsou jako ty správní lidi, kteří by ti pomohli pomoct? Jednoznačné plus je samozřejmě ta expozice, že člověk se dostal do televize, byl jsem v televizi, že to bylo vlastně dvakrát týdně tehdy v hlavním vysílacím čase a vznikla asociace Martin Chodur je zpěvák, zpívá, že teda dobře zpívá, což je úplně jako to nejlepší, co mi mohla ta soutěž dát. A to se získává velice těžko bez pomoci nějakého média. A myslím si, že v dnešní době je to ještě těžší. Takže tohle je jednoznačné velké plus. Co je mínus? Samozřejmě je to komerční soutěž, takže taková soutěž je nutně spojená jako s velmi velmi komerční hudbu s velmi komerčním světem, tak to z hlediska toho uměleckého světa může být i třeba jako mírné mínus, ale myslím si, že jako nepodstatné. Byl jsi v té škatulce? Vítěz Superstar, vlastně rychlo kvaška. Asi u někoho jo, u někoho ne. Já jsem měl, nebo mám to štěstí, že potkám lidi, kteří mi říkají, že se jim líbí, jak zpívám, nebo že zpívám jinak, že se jim líbí, jak zpívám. A
to převládá, doufám, nad tím, že, jak říkáš, rychloklaška je to něco prostě umělého, něco, co rychle vzniklo, může rychle zaniknout a tak dále. Takže myslím si, že ten fakt, že se na to lidé dívali, líbilo se jim, jak jsem zpíval, a potom mi fandili dál, tak to jako zastínilo tady ty negativní věci. Ale samozřejmě ne u všech, je to relativní. Říkal jsi vlastně, že jste měli výhodu, že jste byli dvakrát týdně v prime timeu, ale pak ta světla zhasla. Jaký byl ten dopad vlastně, jak jsi zjistil, že najednou třeba není zájem, nebo nepřicházel zájem, setkal se s tím něčím takovým? Já teda musím zaklepat, že není to, musím zaklepat, že vždycky vlastně nějaký zájem byl a vždycky se mi otevřely nějaké dveře. Že vlastně nebyl jsem, ani nechci být úzce profilovaný. Já se beru tak, že jsem solový zpěvák a jdu za tím řemeslem. Takže pokud nebyl nějaký masivně viditelný komerční projekt, tak jsem si zaspíval třeba s Janáčkou Filharmonii Ostrava, v podstatě se všemi velkými symfonickými orchestry, které máme tady na Slovensku. Takže byly takové jako umělečtější věci, které já jsem také vždycky chtěl dělat, nebo jsem se věnoval různým jazzovým projektům. A mezi tím se vydával svoje alba, svoje koncerty dělal, na které prostě pořád chodí lidi. Takže nikdy jsem jako nenarazil na to, že teďka to prostě skončilo a teďka co budu dělat dál, co se prostě stane. Takže já jsem jakoby nějaký pád subjektivně úplně nezaznamenával, ale samozřejmě lidé, kteří se dívali na to soutěž a viděli tě dvakrát prostě týdně v televizi, tak se ptali, jak to, že ty už nespíváš, ty si prostě zmizel z těch obrazovek. A já jsem se spíš snažil jako vysvětlit, že to tak nemůže být, že člověk jde vidět pořád, vlastně non-stop. Že tohle byla nějaká soutěž, nějaká jako velký prostor, který mi byl věnovaný a takový prostor už s velkou pravděpodobností nepřijde, ani nechci, aby přišel, protože chci, aby moje kariéra byla jako spíš dlouhodobější a spíš se budovaly nějaké trvalejší hodnoty, trvalejší věci. Ale já tě, promiň, že jsi skáču, že tě vnímám spíš jako vlastně ve skupině Anety Langerový, když vezmu ty vítěze Superstar, protože neobrážíš večírky. Jsem tě snad v životě na žádným nočním večerním večírku jako nepotkal. Stáhl ses do ústraní, že ses nepřestěhoval do Prahy, že ješ v Ostravě stále, jestli se nepletu, nebo někde v okolí tam. Aha. Tak jestli si nemyslíš, jako, nebo jak to vnímáš, že jsi to jako víc na škodu, nebo jestli to je vlastně to, co jsi chtěl, jako být neviditelný takhle vlastně jako mediálně. Je to těžko hovořit, to by člověk musel vidět, co skutečně chce. A to je těžké, jako si něco přát, protože člověk něco může přát, potom se mu to splní a zjistí, že to vlastně vůbec nechtěl. Ale takový jako u nás pořád je takový trošku jako pragocentrismus, že ta otázka vždycky vůči mě přichází, proč jsi nepřestěhoval do Prahy, teď tady to žije. Ale ve skutečnosti ta soutěž tehdy byla československá a já velmi často vystupuji na Slovensku, vystupuji vlastně nejenom v Bratislavě, ale ve všech třeba v městech i na východu, poblíž ukrajinských hranic. Jako mám to Slovensko opravdu jako projeté, mám tam nějakou základnou fanouškovskou a ta Ostrava je zkrátka uprostřed. Jako je to, není to daleko ani do té Prahy, není to daleko ani do Košic, kde vystupuju často, takže jako ta dálka třeba Praha-Košice by byla jako šílená. Když to z Ostravy je to úplně jako proveditelné jak autem, tak vlakem. Takže já si připadám, že jsem vlastně v půli cesty a že můžu fungovat jak tam, tak tam. Ale samozřejmě, kdybych se přestěhoval do Prahy, jako není to tak, že bych se vědomně chtěl stáhnout do ústraní, že bych chtěl být někde nějaký poustevník na horách. To tak vůbec není, ani se tak nevnímám, ale prostě dělám věci, které chci dělat. A nechci se do něčeho nutit a taky nechci poslouchat prostě rady jiných, pokud jim sám nevěřím. Prostě chci jít tou svojí cestou. A radili lidi? Přestěhují se do Prahy? Vždycky radili, jo. Vždycky radí. Protože to je taková představa, jako musíš jít do Prahy, tam je prostě, tam to žije, ale já to prostě nikdo mě zatím
Nikdo mi neřekl takové argumenty, které by mě přesvědčily, že to tak skutečně je. A radil někdo zůstaň, hlavně se nestěhují do Prahy? Tak Ostraváci samozřejmě. Ostraváci. Radí zase, jako dobře, že se nepřestěhoval do Prahy. Ta Praha by tě zkazila, dobře, že jsi v Ostravě. Takže je to relativní a každý to vnímá trošičku jinak. Ty jsi spolupracoval vlastně jako s velkými jmény. Spolupracoval jsi s Karlem Gottem, s Hankou Zagorovou, se Štefanem Margitou a dalšími. Mm-hmm. Tak jaký to bylo pro mladýho kluka, který nezná svět show businessu a najednou wow, jako Karel Gott se mnou chce zpívat prostě pro Hanku Zagorovou a Štefana si napsal písničku, jestli se nepletu. Ano, duet. Ano. Napsal jsem teda zvlášť pro Hanku a zvlášť myslel, že dohromady, pro Štefana. Myslel, že dohromady? Dohromady ne. Dohromady ne. To jsem přeložil do češtiny teda jednu písničku pro Štefana a Zlatu Adamovskou, ale pro ně dva bohužel už jsem to nestihl. Tak bylo to jako takové surreální, bych řekl. V podstatě celá ta soutěž otevřela takovou jako bublinu nereálna. A tak, jak se ty věci děly hrozně rychle, tak v podstatě v období té soutěže už se dostal do takového stavu, že tě jako moc nic už jako nepřekvapovalo, protože co jako zvláštnějšího se ještě může stát. Takže člověk to jako tak jako přijímal, že aha, teďka se děje tohle, teďka jsem potkal tyhle lidi, teďka si potřásám ruku s Petrem Jandou. A celé to bylo takové jako nereálné, že člověk pořád trošku jako čeká, že se probudí, nebo že se vlastně vrátí do toho stavu, který byl předtím, ale to už se samozřejmě nikdy jako nestane. Takže teďka zpětně, když se nad tím zamyslím, tak taky mi to přijde jako zvláštní a kladu si tu otázku, jak vlastně člověk reaguje, když najednou potká všechny ty lidi, které vydával v televizi. Ale je to, jako bych to sám neprožil, jako by to byl někdo jiný, který byl v té soutěži. Je to jako zvláštní pocit, který neumím úplně přesně definovat. A je to něco, nad čím vlastně sám často přemýšlím. Že už si nepamatuješ ten život před soutěží? Že si úplně přesně nepamatuju, co jsem prožíval v té soutěži. Mm-hmm. Protože to bylo takhle jako na sebe strašně jako nahňané, intenzivní. To bylo v podstatě 3 měsíce, že ta soutěž od září do prosince. A pořád se něco dělo. Jsme vlastně bydleli na hotelu, všichni pořád po kupě, pořád byly nějaký program nám byl vytvářen. A takhle, když se děje spoustu věcí, tak se to jako slije do takového jednoho celku, který se těžko rozděluje a těžko se o něm hovoří. A dostal jsi třeba od Karla Gotta, od Hanky Zagorovy nějakou radu, který se držíš do teďka? Tak ty rady paradoxně jsou zase takové, že si někdy jako vlastně i někdy odporují, že někdo třeba radí, ty máš takový skvělý hlas, ty by si měl zpívat prostě písničky, zpívej toho Toma Jonese a zpívej. To říkal asi Karel Gott. To říkal přesně tady tím směrem, třeba šel Karel Gott. A někdo jiný zase řekne, ne, ty nesnaž se tolik, když zpíváš, spíš jako vykládej, spíš tím šanzonovějším směrem, běž a svoje písničky a svoje, píšeš pěkné texty, básnické, tak udělej spíš tímhle směrem, jako šanzonovější album, což je Hanka. Spíš je Hanka Zagorová. A teďka si vyber, že teďka je to o tom, že člověk musí tou cestou, co cítí, že je správné. A já se vlastně snažím tak nějak kombinovat tyhle oba dva světy. Sám si říkal vlastně, jako, že jste byli na Superstar na hotelu a tak, že jste spolu trávili hodně času. Vy jste byli hodně silný ročník. Jste tam měl Moniku Bagárovou, jestli to ano, říkám dobře. Bena Kristova, Honzu Bendika, Markétu Konvičkovou. Vlastně to jsou ty nejvýraznější, který stále jako vystupují. Jste v kontaktu stále? Jako vnímáte se ty svoje kariéry? Určitě vnímáme se. Vždycky se rádi vidíme. Teďka nedávno bylo výročí vlastně té soutěže, takže v televizi jsme se všichni sešli, všichni finalisté, tak to bylo moc příjemné. Protože zase v tom prostředí té televize, tak jsme jako navázali na to, kde to skončilo před těmi 10 lety, jako by to bylo právě včera, co jsme se neviděli. A zase jsme vstoupili do toho jako zvláštního... 14. Do toho jako nereálna. A jako kdykoliv se vidíme, tak si máme co říct a vidíme se velmi rádi. A jak vnímáš ty jejich kariéry?
Vlastně jestli jako třeba plánujete třeba společně něco, jako jestli jste něco plánovali společného a nevyšlo to, nebo jako jestli jste spolu někdy spolupracovali? Tak mnohokrát jsme se o tom bavili. A jako je to, já hrozně přeju Honzovi Bendíkovi, se mu neuvěřitelně daří, Benu Kristovi taky, vlastně všem. A nikdy jsme to zatím nedotáhli do konce, ale nikdy neříkej nikdy. Třeba nějaká taková spolupráce jako může vzniknout. Myslím si, že ani jedna strana by se jí nebránila. Spíše jako přijít na něco, co by dávalo smysl. Jako například měl jsem spolupráci s Eliškou Mrázovou, Elis, která ta nebyla superstar, ale ta byla v jiné soutěži. Je to možný? Teď si nespomenu úplně přesně, omlouvám se. Ale ona napsala písničku, která speciálně jako duet pro mě a pro ní, a to bylo jako úžasná věc. Takže vždycky je to o tom, ne, že bychom nechtěli udělat nějakou spolupráci, ale spíše přijít na to, co by to mělo být. A teďka vždycky dva muži jako duet je problémové a vůbec jako duet, o čem zpívat, jakou písničku převzat to nebo něco napsat. Zkrátka tyhle věci trvají a ještě to jako nezapadlo, že bychom přišli na to, jako co by to mělo být. A zatímco vlastně ty si to svoje soukromí jako hlídáš, že ho nerad dáváš, tak oni zrovna tady ty čtyři jsou hodně extrovertní, vlastně jako na sociálních sítích jsou hodně vlastně aktivní. Proč ty jsi vlastně jako tak vlastně neaktivní? Protože oni, ta Monika má asi skoro milion sledujících na Instagramu, Ben nějakých 800 tisíc, Markéta s Honzou 200, 300, 400 tisíc, dejme tomu, tak jestli si nemyslíš, že jsi taky měl vlastně jako víc jako zapracovat na těch sociálních sítích, tak kam se dneska vlastně jako ty věci jako přesouvají jako z velké části? Jedna věc je dána už v podstatě jako hudebním stylem, myslím. Takže já si myslím, že člověk jako nevyskočí ze svojí kůže, ani by to neměl dělat. Takže by to nemělo být tak, že člověk jako honí fanoušky, ale spíš ještě v dnešní době jako by člověk měl být sám sebou a vlastně jako navázat na sebe ty lidi, kterým je sympatický a kterým se líbí vlastně to, co dělá, a lidi, kteří vycítí právě tu autentičnost. A jako lidé nejsou hloupí a nenechají se oklamat. To znamená, kdyby ten Honza Beník takový skutečně nebyli, tak by to nikdy nemohli jako fejkovat a nikdy by nemohli si vymýšlet, prostě tohle dělají ze srdce. Takže prostě dělají to, co se líbí velké skupině lidí a zrovna té skupině lidí, která využívá sociální média. Co se týká mě, tak dělám věci, které se líbí lidem, ale nenutně těm, kteří vnímají tu hudbu na sociálních médiích a nenutně těm, kteří třeba si pouštějí hudbu jenom na YouTube. Že? Protože samozřejmě, pokud je 1000 lidí, kteří si pustí tvoji písničku na YouTube a pustí si ji každý den 100krát, tak to samozřejmě začne jako exponenciální řadou nabývat a vzniknou tam velice rychle 100 000ové milionové částky nebo čísla. Ale pokud uděláš nějakou písničku ve stylu, který si člověk daleko jako spíše zajde na koncert nebo si ji poslechne z CDčka nebo z nějakého jiného formátu, ne nutně na té sociální síti, tak zkrátka ty čísla tam nejsou a nikdy nebudou. Takže pokud bych se porovnal s operními zpěváky nebo s jazzovými umělci celosvětovými, tak tam ty čísla jsou daleko menší u těch největších hvězd. Takže mi přijde, že vlastně nemá moc smysl se porovnávat s někým, pokud je to napříč naprosto odlišnými žánry a stylem zpěvu, stylem prezentace, stylem životním stylem. To prostě dneska zpěvák vlastně znamená i určitý životní styl. Není to jenom ten zpěv, je to takový jako balíček, celek, a ti lidé vnímají člověka jako celek a chtějí ho vnímat jako celek. Takže můžou být lidé, kteří sledují Bena nebo Honzu Bendíka a přitom se jí vůbec nelíbí, co tvoří za hudbu. Přitom by si třeba žádné album nekoupili, ale zkrátka líbí se jim jiné aspekty té jeho kariéry nebo jejich kariéry a proto sledují, baví je to. A je to prostě jako neláká, ani si nemyslím, že by fungovalo, kdybych se snažil nějak
nějak násilně měnit. Mně přijde, já nevím, si koukáš na Superstar, aktuální zady, a že vlastně ty lidi chodí vlastně dneska do těch reality show nebo pěveckých show, talentových show, kvůli tomu, aby nahnali Instagram. Vlastně, aby se z nich stali influenceri, že vlastně takový pocit z toho mám. Je to tak, jako ta hudba ustupuje do pozadí. Si budeme povídat, je to tak v podstatě celé 20. století, co 10 let se mění ten záběr populární kultury. Když se podíváme na 20. 30. léta, tak to byli herci, každý chtěl být herec, to bylo jako období velkých herců v němých filmech. A ti najednou potom jako zmizeli, nikoho to nezajímalo, přišli zpěváci, mladí zpěváci, jako Frank Sinatra v 40. letech a tak dále, soloví zpěváci. Potom to byly kapely v 60. letech, najednou byly kapely jako Beatles nebo Led Zeppelin, Pink Floyd, že v 70. letech to byly skladatelé, takzvaní single songwriters, kteří hráli svoji vlastní hudbu, vlastní písničky. V 80. letech to byla taková jako velká popkultura, v 90. letech zase něco jiného. A zkrátka dneska máme influencery. Přes sportovce, kteří už jako trochu taky ustupují, už to není tak, že malé děti chtějí být jako sportovci nutně. A dneska chtějí být influencři, to zase nějakou dobu potrvá, než se to zase jako změní v něco jiného. Bůh ví, co to bude. Ale jako v tom hlavním zájmu dneska zkrátka není hudba a nejsou zpěváci jako takový, není to řemeslo, že by děti chtěli být zpěváci. Oni chtějí být známí, nebo chtějí být influencři, chtějí mít nějaký vliv. Rychlá sláva. Rychlá sláva, no. Rychlá. A vnímáš to ty, že třeba lidi přestali chodit na koncerty, nebo tohle, tady ten odliv si ještě nezaznamenal, nebo snad nezaznamenáš? No, myslím si, že ten problém vznikl na takových těch středně velkých, spíš menších sálech, ve kterých taky jako vystupuju, to jako moje publikum, jako jsou různá. Asi nejhorší je to v kulturních domech, si myslím. Protože kulturní domy jako instituce trošku jako zaspaly dobu, v tom, nebo možná s tím ani nic nemůžou dělat. Jako prostě je taková doba, že lidé buď to jdou na nějakou velkou akci, že už si na to ušetří a jdou se prostě jako jednou za rok nebo jednou za nějakou dobu, jdou se fakt zabavit a očekávají velkou produkci. A nebo třeba jdou do nějakých menších klubů, kde si dají vínko a poslouchají nějakou kapelu, ale že by se člověk nadšeně šel podívat na nějaký koncert v kulturním domu, to trochu jako ustupuje do pozadí. A oni i ty kulturní domy, čest výjimkám, jejich, hlavně teda u nás v Česku, je jich spousta krásně opravených, vypadají krásně, mají skvělou akustiku, ale ještě je spousta takových jako omšelejších, které ještě jako nejsou zrekonstruované a do kterých se třeba lidem jako úplně nechce. A když už, tak spíše jdou do divadla, což je taky jako moje pódium, je jako divadelní sály, je třeba v nějakém recitálu za doprovodu klavíru, flétny, tak jako komornější věci, které trošku jsou načichlé třeba vážnou hudbou, byť je to hudba popová, ale má to takovou jako formu prezentace, tak tam si třeba jako zajdou taky jako na pěkný večer. Vánoční? Na pěkný večer. To je v divadlech? Ano, například. Například mám takové vánoční koncerty, které se jmenují Hlas Vánoc. Je to takový průřez vlastně historii jak české, slovenské, zahraniční hudby, ale taky moje vánoční písně, protože jsem vydal vánoční album s Janáčkovou filharmonií Ostrava. Takže ty divadelní sály, jako tam si lidi vždycky zajdou v tom správném období. Ale bych odpověděl na tvoji otázku. Já myslel, že to jde podsta velkým hlasům, to vánoční, ne Hlas Vánoc. To je ještě jiný projekt. Oni v podstatě jsou, já se věnuju takovým jako třem hlavním oblastem, abych to vysvětlil. Jedna je... Teď mě poplet, tak proto se ptám. Jako... Jedna je ta, že pořád skládám svoji vlastní tvorbu, svoji hudbu. Vlastně vydal jsem čtyři autorská alba, takže pořádám koncerty s mojí kapelou, kde hrajeme naši nebo moji hudbu nebo na různých venkovních festivalech nebo akcích města a tak dále. A kromě toho mám projekt Podsta velkým hlasům, který zpívám jak za doprovodu orchestru,
konkrétně komorního orchestru Trnava, tak v takovém komornějším provedení za doprovodu piana a flétny. A tohle je s takovým jako malým výkladem z mé strany vlastně historie velkých hlasů. Protože člověk bere tak nějak jako samozřejmě, že jsou velké hlasy, spojí si s tím například toho zmiňovaného Toma Jonesa nebo Karla Gotta, ale málo kdo uživí, odkud to vzešlo, kdy byla ta největší popularita a proč. A já se snažím na tomhle koncertě vlastně říct takový malý příběh těch velkých hlasů, jako kdo to dělal, proč to dělali a jak to zní, jak se to zpívá, proč je to jiné než opera, proč je to jiné než populární zpěv, proč je to jiné než rock. Takže je to takový jako ucelený večer. Podsta velkým hlasům. No a ještě poslední projekt, nebo ne poslední, ale kterému se aktuálně hodně věnuju a budu věnovat tento rok, je Hlas Vánoc, který je vlastně takový recital vánočních různých písní, ale nejenom těch jako pomalých, ale zase z různých žánrů s velkým přesahem, jak do jazzových vánočních písní, nebo rockových, popových a tak dále. A to je buď to za doprovodu kapely, nebo... A to jsou malý haly, nebo malý prostory. To jsou většinou divadelní sály, nebo kulturní domy, nebo kostely. Netoužil jsi po tom velkým pódiu, O2 Arena? To je... Jako nevím, nejsem na to asi úplně ten správný typ. Ani hudebně, ani osobnostně. Myslím si, že by to tam úplně jako nevyznělo, že spíš dělám hudbu takovou, kterou by lidé měli poslouchat. A mám takový dojem, že v těch velkých, obrovitých sálech to ztrácí na intimnosti. A je to spíš o tom jako wow zážitku, že teďka tady mám obrovskou produkci a teďka nade mnou něco letí a prostě tamhle jsou ohně. Je to prostě takový jako celkový vizuálně hudební zážitek, což mě úplně neláká. Jako pro mě je pořád hlavní to řemeslo, zkrátka jako dobře a kvalitně zaspívat. Pokáč tam byl s ukulele. Ale to je něco jako jiného. To má zase takový jako přesah, že to je vlastně sranda. A jednak je sranda, že je z ukulele v té velké hale. To už samo o sobě prostě zajímavé. A navíc takové jako srandovní písničky vesměs vždycky budou populární. Vždycky budou populárnější než hudba, která má nějaké umělecké ambice. To je jenom přirozené. A vnímáš třeba, že influenci berou zpěvákům publikum? Vlastně jako, že dneska každý, kdo má dosah nějaký na sociálních sítích, tak vlastně zpívá nebo snaží se zpívat. Dělá koncerty a třeba na YouTube má neskutečný vlastně dosah. Možná jim berou diváky na těch sociálních sítích zase, ale to je takový jako virtuální svět a potom jako reálně v tom každodenním vlastně provozu, v těch každodenních věcech, které například dělám já, nebo jako zpěvák, který je skutečně jako zpěvák a jde za tím řemeslem, tak oni jsou jako dost vyhranění. Vlastně dělají jenom to, co znají, to, co umí a věnují se tomu, co je v pořádku, ale pro mě jako být solový zpěvák znamená pohybovat se suverénně v různých žánrech, zpívat, jako hostovat s různými třeba big bandy nebo různými jinými kapelami, jako dostávat se do různých prostředí a zkrátka ty lidé potom jako nejdou konkrétně třeba na tu písničku, nejdou konkrétně na tu osobu, ale jdou prostě zajímá je, jak zrovna tenhle zpěvá konkrétně zaspívá prostě v tomhle kontextu nějaké písně. A to by vlastně Superstar do života, kromě slávy, přinesl i tvoji partnerku Ivone, když přejdeme k tomu soukromí Ivonku. Jak jste se seznámili? My jsme se seznámili na jedné akci, vlastně na firemní akci tehdy její firmy, kde pracovala jako ředitelka. A byla to láska na první pohled? Byla. Byla to taková klasická romantická láska pořád je. A je to, dá si možná tvoje první velká láska a netka a takhle osudová, protože to by bylo kolik? 23 v té době? 19. 19 bylo. 19 nebo už 20 vlastně. No, 20 nebo 19. Bylo to na přelomu. Spíš 20. To bylo jak dlouho po Superstar? To bylo hned, vlastně to bylo hned
Superstar končila v prosinci a my jsme se seznámili v lednu. Jeden by řekl, že jsi našla slavného zajíčka. No, záleží, jak to chceš vnímat. Nebál se vlastně do vztahu? Ty jsi o tom mluvil hodněkrát, proto se tě ptám, jako do vztahu vlastně jako s starší ženou, tak jako 20-letý kluk. Je to, láska není racionální věc. Já si myslím, že pokud by láska jako přecházela přes to, přes tu racionální schránku v hlavě, tak už to není láska, je to prostě něco jiného. Láska je jako, jako instantní, prostě nerozumový pohyb v mozku, který prostě člověka nutí dělat věci, které kdyby si je promýšlel, tak by to třeba jako vůbec jako neudělal většinou. A zkrátka jako jsem dělal to, co jsem cítil, že musím, protože nemůžu jinak, a z její strany to bylo stejně, protože pro ní to samozřejmě bylo daleko těžší než pro mě. Jsem neměl žádné závazky. Jsem svobodný mladý kluk. Musel jsi ji dobývat, nebo to bylo oboustranný, jako automaticky, jako fakt, jako že splanutí? Tak jako cítili jsme oba, že asi, že k sobě něco cítíme, ale jako postupně jsme se samozřejmě jako scházeli. Není to nic, co by bylo jako instantní v tom smyslu, že by to bylo ten samý jako večer na jednu, jakoby na jednu noc. To ne, jako byl to prostě pěkný začátek stavu. Říká, že ty si závazky neměl. Znamená to, že ona měla závazky? Ona byla vdaná. Ona byla vdaná. Takže se kvůli tobě rozvedla? Ano. Nevyčítal, nebo nebál se z toho, že by ti to někdy mohla vyčíst? Ne. Ne, protože zkrátka je to, když je to láska, tak a dneska v podstatě už je to 13 let a můžu potvrdit, že to je pořád láska a byla to láska, tak člověk zkrátka nechce, aby to bylo jinak, ale já jsem si zejména přál její, a pořád si přeju, její štěstí a její spokojenost, takže to nebylo tak, že bych ji nutil do nějakého rozvodu. Ani to nebylo tak, že nějaké okolnosti by nutili do rozvodu. Ona se zkrátka chtěla rozvést kvůli mě, protože cítila zase něco ke mně. To bylo jako přirozené a kdyby se rozhodla jinak, tak já bych to akceptoval a zkrátka byl dál nešťastný. Dál nešťastný. Lidi vám nedávali velký šance tehdy? To je takový eufeministicky řečeno. Tak to popiš, jaký to bylo, jak jsi to vnímal ty? Tak myslím si, že bylo jenom velice málo lidí, kteří věřili v to, že je to upřímné a to, že nám to vydrží. Takže jenom stěží jsme hledali nějakou podporu, tak bych to řekl. Našli jste třeba u rodičů tvých, nebo tam... Taky říkal jediný syn, jestli se nepletu. Ne, já mám bratra. Já mám bratra, no. Podporu rodičů, oni to tak nějak jako přijímali, ale myslím si, že to cítili, že to z nás cítili zkrátka, že s tím nic nemůžu dělat. Za prvé. A za druhé byli natolik moudří, že se o to ani nesnažili. To, jestli s tím souhlasili nebo nesouhlasili, to si nechali pro sebe. Každopádně dneska spolu vycházíme výborně a ukázalo se časem, že zkrátka to bylo rozhodnutí správné. Vzpomeneš si třeba na první seznámení Ivone s rodiči? To si úplně přesně nespomenu, ale myslím si, jako vlastně všechna setkání byla příjemná, jako normální, ale člověk nevidí lidem do hlavy, nevidí se, co si skutečně myslí. To může jenom odhadovat. Já si to pamatuju, takže se setkali přátelsky, ale někdo to může vnímat třeba úplně jinak, ale těžko říct. Já jsem díky tomu vztahu se ty dostal úplně do jiného okruhu lidí, vlastně 20-letý kluk se dostal vlastně do té business sféry, protože ona byla ředitelkou společnosti. Necítil se tam někdy nepatřičně? Jako, muži v oblecích, víš, jak biznismeni, řeší se obchody, musel si úplně doprovázet na různý akce, protože ona byla ředitelkou kosmetické firmy, jestli to říkám správně. Já jsem se nedávno zamýšlel nad tím, že většina filmů je o tom, že nějaká osoba se dostane do okolností, kde nepatří.
třeba Krokodýl Dundee, že? Takový jako typický příklad. Ale všechny filmy vesměs jsou o tom, že někdo je někde, kde vlastně ve skutečnosti nepatří. A mně se to vlastně poštěstilo hned dvakrát. Jednak, že jsem se jako student konzervatoře dostal do televize a do světa showbiznisu, se kterým jsem do té doby neměl ale v podstatě vůbec nic dělat. Hrál jsem s rockovou kapelou, ale to bylo úplně na jiné úrovni. A potom to byl samozřejmě skok ještě, jak říkáš ty, do tady toho světa biznisu. Ale tím, že to přišlo až poté vlastně té mediálním odhalení nebo vstupu do toho mediálního světa, tak mi to nepřišlo až tak výrazné. Jednakže mě většina těch lidí vlastně znala z té televize, takže mě přijímali i tak. A takže jsem si to v podstatě jako nikdy neuvědomoval, jako že bych tam nepatřil, nebo že si o mě myslí, co tady jako dělá nějaký mladý kluk. To nenastalo. Musím říct, že mě jako naopak vždycky vítali velmi, velmi s láskou a zpíval jsem na různých třeba firemních jejich akcích pro jejich obchodní partnery a vždycky mě přijímali jako velice, velice klaně. A pořád přijímají, protože byť Ivonka už v té firmě nepracuje, tak zrovna nedávno si mě pozvali na jednu svoji velkou akci a bylo to moc příjemné, moc vřelé přijetí. Tak už jste spolu taky 13 let, to už vás musí vnímat vlastně jako pár, protože už máte dítě. Z hlediska dnešního show businessu je to vlastně neuvěřitelná doba. Jako jste spolu fakt jako stálicí, vlastně jako jeden z nejpevnějších vztahů českého show businessu, se dá možná říct, ale byla to dlouhá cesta. Co podle tebe vlastně bylo nejnáročnější v tom vztahu? Nejnáročnější ve vztahu? Já jsem nedávno psal do jednoho rozhovoru a mě se ta metafora líbí, a to je, jak určitě si pamatuješ, ta ponorka, která šla do hlubin a implozí, nakonec explodovala. Tak já si představuju náš vztah vlastně ze začátku hlavně jako takovou ponorkou, která byla v hlubinách a teďka ty tlaky jako ze všech stran byly jako neuvěřitelné. A byť to zní jako takový jako romantický nonsens, tak skutečně to byl jako ten cit, ta láska, která držela vlastně pohromadě celou tu hmotu a vydržela ten obrovský tlak ze všech, jako z okolí, z médií a od známých, od přátel. Jako každý, nenutně negativně, ale každý měl nějakou potřebu se k tomu jako vyjádřit. Kopnout si, takzvaně. Přesně, a něco jako poradit a říct a dělej tohle. A samozřejmě jako Ivonka v daleko větší míře než já, protože byla jinde. Takže pro ní to bylo ještě těžší. A to jako zase z druhé strany to asi náš vztah velice utužilo. Že zkrátka, když něco člověk dostane moc lehce a hned, tak si toho neváží. Ale když něco dostane přes velikou práci a velikou námahu, tak si toho o to víc váží a o to je to silnější a pevnější. A to věřím, že náš vztah je. Show business je vlastně plný vztahu nebo manželství staršího muže o dvě generace klidně jako mladší ženou a nikdo se nad tím nepozastavuje. Čím si myslíš, že to je vlastně jako, že lidi překvapí, když mladší muž je se starší ženou? Tak jedna věc je taková jako šovinistická, která pořád v té společnosti je. Taková představa jako muže, jako dobyvatele a že mladá žena je nějaká taková jako trofej, nebo žena, že vůbec má být jako nějaká trofej, která se získává, nebo nějaká ozdoba. Takový styl přemýšlení mi byl vždycky cizí. A jsem přesvědčený, že zkrátka člověk by měl být s tím, s kým chce být a s kým cítí, že je toto správné. A neměl by se dívat vlevo ani vpravo a nedívat se na nějaké konvence, které tady pořád jsou. Jako kdo je ta společnost, která řekne, že starší muž, mladá žena, to je v pořádku, stejný věk je v pořádku, ale když už je to naopak, to už není normální. Ale co je potom normální? Kdo to řekne? Vlastně i když se podíváme na názory, které jsou ve veřejném prostoru, tak odkud vznikají? Vznikají z novin, vznikají z nějakých článků, které napsali jednotlivci, anebo vznikají
ze sociálních sítí, kde se zase vyjadřuje skupina lidí, která je ale pouze jako malá výseč té skutečnosti. Jako ne každý má potřebu říkat svoje názory na veřejnosti, ne každý má potřebu sdílet svůj příběh. A ve skutečnosti těch lidí, těch párů, kde je věkový rozdíl mezi mužem a ženou, takhle nastavený, že žena je starší než muž, tak těch je prostě tisíce, těch je neuvěřitelné množství. A my je potkáváme často k nám přicházejí a říkají, my vám fandíme, já taky mám prostě stejný vztah. Jako trochu mi vadí, že se pořád o tom mluví, jako že to je nějak nenormální, nebo jako že to je taková skupinka lidí, kteří si rozumí už jenom proto, že žena je starší a muž je mladší. To si nemyslím. Já to nijak neprotěžuju, tenhle styl vztahu, neříkám, že je to správně nebo nesprávně. Zkrátka u nás to funguje, ale u někoho jiného to může skončit naprostou katastrofou, jako každý jiný vztah. Jako neměl by se člověk s nikým poměřovat, jenom prostě sám se sebou, aby zkrátka žil takový život, jaký chce žít. A vnímali jste ten tlak vlastně, jako ten celospolečenský na váš vztah? A hrozilo určitě. Třeba, jako, že by vám to někdo něco mohlo pokazit? Nebo jste tam měli tu jistotu? Jistotu člověk asi nemá jako nikdy, spíše víru. Jako člověk musí věřit, že je to zkrátka správně, věřit jako bez nějaké víry se vlastně nedá žít. Jako člověk musí pořád něčemu věřit, když je sebevětší skeptik, tak pořád musí mít něco v co věří a něco za čím jde. A ten tlak okolí může mít asi takový jako dvojí efekt. Jeden je ten, že to prostě nevydrží, nebo jak jsem říkal, nebo to utuží a zkrátka ten vztah je o to silnější. Dneska jste rodiči 7letého Martinka. Myslím, že se jmenuje po tobě. Syn. Ano, Martinek. Jak je z tebe táta? Jak by ses ohodnotil? Já pořád... Jsi spíš kámoš? Nebo? Vždycky přemýšlím nad tím, jak o mě bude mluvit on, když vyroste. Protože člověk má nějakou představu. Já mám představu, že jsem jako kamarádský a spravedlivý a že má jenom ty nejlepší vzpomínky, ale ve skutečnosti to může být úplně jinak. Člověk neví, co si to dítě nakonec zapamatuje a většinou má člověk tendenci pamatovat si jen to špatné, ale to jsem jako pesimista, jako kdybych měl říct, tak jak to cítím, tak já si připadám a myslím si, že je správné být takový jako průvodce toho dítěte, že nesnažit se mu něco jako nakazovat, zakazovat, nesnažit se ho přesvědčovat o nějakých názorech, nebo říkat mu, jaká hudba by se mu měla líbit, nebo že by měl zpívat, nebo že by měl něco vůbec jako dělat to, co chci. Spíše mu ukazovat možnosti a vždycky si to představuji, jako že zkrátka přišel cizinec do nového města a já jsem ten, kdo mu má ukázat to prostředí a kdo ho má provést a ukázat možnosti, které jsou a poradit, pokud si poradit bude chtít nechat, ale jako žít v tom městě symbolickém novém už musí sám. A kde ve tvých šlépějích? Bude z něj muzikant? Zpívá. Zpívá, hraje na flétničku. Už měl jeden koncert na flétničku, když bylo výročí naší školy, kde chodí, tak tam vystupoval a legrační bylo, že na plakátech dali Martin Chodůr a ta přišla jedna taková paní a říká, musím se jít rychle převlézt ještě domů, protože za chvíli bude zpívat ten Chodůr. A nějaká jiná tam paní učitelka říkala, no ale to není ten Martin Chodůr, to je mladý Chodůr. Takže protekce ve škole kvůli tatínkovi slavnému? Tak zatím je to druhá třída, on je takový roztomilý chlapeček, takže to ještě si myslím, ještě nepotřebuje žádnou protekci, ani to tak nikdo necítí. Otázka, jak to bude dál, jestli to bude jako plus nebo mínus. A řešili jste druhý dítě, nebo to celé nešlo? Druhé dítě jsme neřešili, jako my jsme si byli vědomi různých komplikací, které můžou nastat a jako není to jednoduché. Takže my jsme rádi, že Martínek je zdravý naprosto a je všechno dopadlo z zdravotního hlediska dobře. Byla tam nějaká hrozba, že by to mohlo? Tak hrozba je vždycky, jako není žádným tajemstvím, že žena, co se týká rození dětí,
tak po nějakém 30. roce života. Tak dneska se ta hranice posouvá. Ale stejně jako ono se o tom mluví, jako úplně si nemyslím, že je správně, když se tvrdí, že jako mateřství počká a že je to v pohodě a že medicína všechno jako dokáže zachránit. Potom jako není to automaticky a nejenom co se týká jako početí dítěte, ale například zdraví dítěte, různé zdravotní komplikace se můžou nastat jako v tom dítěti, které jsou přímo spojené s věkem. Protože zkrátka žena má v těle vajíčka a těch vajíček ubývá a přibývá těch vajíček, které mají nějakou formu prostě nějakého problému v sobě. Takže vlastně narůstá pravděpodobnost toho, že se narodí dítě s nějakým zdravotním handicapem. Naštěstí to dopadlo dobře. Všechno. Dopadlo to výborně. Výborně. Ale já nevím, jestli vůbec to jako svoji se přiznám. Nejsme. Co ti to tak trvá? Ty už se na to ptáš 14 let, když se budeme... Ne, 14 let určitě, jste spolu 13 let. No, 13 let. Ale tak na začátku byla hloupost se na to ptát, ale teď už máte dítě, jste spolu 13 let. Asi máte čas? Nebo možná ty jsi se ještě nerozhoupal? No tak to není, jako my se rozhodně chceme vzít, ale... zpíval jsem na spoustě svadeb. A svatba jako instituce nebo jako ten ceremoniál zkrátka jako mi není úplně sympatický. Jednak se týká svatby v kostele, tak jsem pokřtěný. A co se týká sňatku státního, tak je to něco jako státní pohřeb. Je to takové, jako z rozumu je to fajn, samozřejmě má to spoustu výhod, ale není to něco, na co bychom se jako romanticky těšili, že budeme mít ten náš slavný den. A Ivonka to má stejně. Takže je to něco, co je na té odkládací listině, že se to pořád jako odkládá, že se to jednou stane. A já věřím, že se to jednou stane. Není to sobecký? Třeba jako, že nemáte společný příjmení? No, vůči komu? Vůči partnerce. Jakože má jiné příjmení než já. Co by možná chtěla jako se vdát a kvůli tomu, že ty to vnímáš nějak, jako tě podporuje a říká ne, nebudem... Můžu vznést v naší rodinné debatě tento argument a vidíme. Možná tak jsem na tím nepřemýšlel, že by to bylo sobecké z mojí strany, že ji nechci dopřát změnu jména. Jestli je vlastně jako to bys neměl přestat na těch svatbách zpívat. A zaspívat si na svojí svatbě. Nebo udělat nějakou takovou jako hezkou. Že? Hezkou nějakou, vlastně jako když říkáš vlastně, že to je láska. Vlastně jako, tak by to nebylo z rozumu, ale bylo by to z lásky, jestli jsi nad tím takhle vlastně jako nepřemýšlel. To určitě, tak děkuju za takové možná tě ještě oženíme. Možná tě ještě tady oženíme. Na dálku. Ale vlastně k tomu vašemu vztahu, než přejdeme zase zpátky k práci, jestli jako třeba Ivona někdy, jako, nebo jsi to jako neměla obavy, že třeba ty bys si šel za mladší? Jako, tak jak říkám, člověk neví, co si ten druhý člověk myslí. Jako, i když se známe velice, velice dobře, tak pořád je pro mě tajemstvím a... Myslím, že to je tak správně, jako člověk nikdy neprokoukne ženu, co si skutečně myslí, navíc ona je blíženec, takže každý den trošku jiná žena a je to těžké proniknout do tajů její mysli. To máš náročný, s blížencem, to nevíš, kdo zrovna přišel domů. Jasně tak. Teda to poznáš během vteřiny, ale takže jako buď se klidíš cesty, nebo zůstáváš. Já jsem taky blíženec, takže ale dneska je tady hodný Karen. Jo. A zpátky k práci, co tě čeká dalšího? Vlastně kromě těch koncertů, vlastně jako kde tě můžou fanoušci vidět? Tak já teďka chystám dvě nové písničky. Jedna je s Martinem Králem, co je slovenský skladatel. Už jsme spolu jednu písničku udělali, jsme měli Půlnoční sonáta. Vydali jsme i takový napůl animovaný klip. Je to přesně v té takové jako umělečtější tvorbě, textově odhodně odkazuju na Shakespeara. Je to taková, myslím si, jako zajímavá píseň. A teďka jsme připravili písničku naopak takovou jako lehčí, rychlejší, ještě letní.
Takže ta vyjde co nevidět. A poté to bude píseň také, v shodou okolností se slovenským umělcem, který se jmenuje Marian Zima, je to baskytarista, vydal před pár lety úžasné album svých písní, v takovém šanzonovém stylu, trochu Dejo Ursíny, možná spolupracuje třeba s Petrem Lipou a s těmi jako vypravěčskými typy. A on napsal píseň, kterou chtěl, abych naspíval, poslal mi a mě velice oslovila, protože je úplně jiná, než běžně zpívám, a úplně jiná, než by se mnou lidé většinou asociovali. Je taková trochu do Leonarda Cohena, taková jako hodně vyprávěcí. Ještě trošku zase jako něco jiného, takže tyhle ty dvě písničky vyjdou teďka na podzim. A kromě toho, to budou ty vánoční koncerty, jak teda v té komorní podobě, za doprovodu jenom piana a příčné flétny, tak v doprovodu s celým komorním orchestrem. Dat je hodně. Máš na svých webových stránkách. Přesně tak, www.martinchodur.cz, a jsou jak v Čechách, tak na Slovensku. Ty hodně spolupracuješ se Slováky. Mm-hmm. Je to víc než Čechy? Nedělal jsem si analýzu, ne. Ale je pravda, že myslím si, že Slováci mají hodně blízko k tomu vlastně vůbec stylu zpěvu, jakým zpívám, k takovému jako silnému, hlubšímu vlastně hlasu, k takovému tomu jako tradičnímu, jak se to řekne, no, tradičnímu řemeslu zpěváckému, než třeba tady v Praze. Tady si myslím, je proti tomu taková spíš jako protikultura, která mi není jako nesympatická. Akorát spadám jako do té druhé kategorie, ale je tady spíše takový jako třeba folková scéna hodně, nebo takový civilní styl projevu, nebo naopak rockovější styl projevu. Ten jako ty je tady možná Vojta Dyk. Jo, bych to možná přerovnal, jako, že jste si podobný. On je možná trochu víc takový jako do funku, víc takový jako fun, a já se snažím možná jít víc trochu jako trochu umělečtější stránku. A ty jsi spolupracoval i s tajemníkem Karla Gotta, s Honzou Adamem. Ano, ano. Proč to skončilo? Skončilo to v podstatě s covidem, aha, kdy prakticky všechno ustalo a začalo nějaké přehodnocování a přemýšlení, jakým směrem se vydat dál. A Honza je fajn člověk, vycházíme spolu pořád velice, velice dobře, ale samozřejmě je generace lidí, která na sociálních sítích je jako sice funguje, ale asi ne úplně aktuálním jako stylem. A zřejmě neviděl cestu, jako co vlastně dál dělat, jako ještě v té situaci toho covidu. Takže to bylo tak, že jsme se vlastně, on přišel s návrhem, že by dál nespolupracoval, a já jsem ho vlastně přijal s tím, že si to taky myslím. A co ty jsi dělal během covidu? Když bychom to já jsem během covidu hodně teda vysílal online. Na Instagramu? Na Facebooku. Na Facebooku. Tam mám jako dost sledujících. Mm-hmm. Na Instagramu míň. To máš 10 tisíc na Instagramu, dejme tomu. Tak a na Facebooku nějakých 84, myslím, tisíc. Takže jako spíše ti lidi jsou aktivnější tam. Možná i proto, že tam nejsou jako náctiletí, ta hodně mladá generace, přesně tak, že to bude můj věk a víš. Takže jsem vysílal každý týden vlastně koncerty z domu, takové mini koncerty, kde jsem se jako doprovázel na piano nebo různé nástroje, a vždycky jsem něco připravil prostě pro ty lidi a zpíval jsem jak svoje písničky, tak převzaté, a hodně. Potom jsem vysílal z různých míst, tomu jsem říkal taková beskydská Baker Street, a buď jsem hrál na saxofon, nebo na klarinet, nebo vždycky jsem přijel na nějaké jiné zajímavé místo, kde jsem prostě udělal živé vysílání. Nebo to jsem dělal přednad, hrál, protože to živě nějak moc nešlo. A potom z domu jsem dělal ty živé vysílání. A zabavoval ses jenom takhle vlastně těma živákama, nebo jsi třeba musel najít a jinou práci, jako mnoho muzikantů? Naštěstí jsem měl jako našetřeno, takže co se týká tohoto, tak jsem si nemusel hledat novou práci. Navíc teda s povděkem musím říct pozitivní věc na český stát, protože tehdy nás podpořil, nás umělce,
proti tomu třeba slovenský stát nepodpořil vůbec. Tam to skutečně jako dopadlo špatně. To, co bylo velké negativum, ne pro mě, ale pro ostatní muzikanty, nebo pro ty muzikanty, kteří kromě toho, že byli OSVČ, pracovali na sebe, tak měli nějaký jiný pracovní poměr, tak rázem už nedosáhli na žádné vlastně dotace, protože už měli nějaký formální plat. Byť třeba, když učili na nějaké zušce maličký úvazek, tak jim šlo strašně málo peněz, ale už nic nedostali. Takže z toho to bylo špatné a vnímám, že spousta lidí vlastně přestala s hudbou, prodali nástroje a už nehrajou, že jim to nestojí za to. Našli jinou práci, zjistili, že jim to vynáší a se jim to líbí daleko, daleko víc. Co jsem začal dělat v tom covidu, teda ve volném čase, tak jsem začal studovat vysokou školu, obor filozofie na Ostravské univerzitě, což je filozofie něco, co mě vždycky velice zajímalo a šel jsem za tím a v tom covidu Ivonka mi dala ten nápad, že proč vlastně nejdu studovat, že by byli za mě rádi, když mě to tak baví. A bylo to správné rozhodnutí. Pořád se tomu věnuju. Vlastně teďka jsem ve třetím ročníku. Tak to je super. Takže budeš dělat bakaláře nebo... Teďka budu dělat bakaláře. Stíháš to? Jde to stíhat? Je to těžké. Jako, musím se přiznat, že teda musím stávat ve 4 ráno, abych jako udělal to, co chci udělat, protože to souvisí s velkým množstvím čtení a psaní různých prací, esejí a tak dále. Takže chce to čas. Jak říkají rádi profesoři filozofie, musí se to jako vysedět a nedá se to nějak jako oblafnout. Není to jako jednoduchý titul, že by člověk si chtěl udělat titul, tak půjde na filozofii, protože tam není matematika. Jako tak to rozhodně není. Jako je to náročné studium, ale zase, pokud to člověk dělá s láskou a baví ho to, tak to jde. Využiješ to nějak potom ve svém životě? Profesně třeba? No, samozřejmě, že ne. filozofie je náročná, je na nic. Je každý je to jenom taková intelektuální disciplína, nebo jako dává ti to náhled na život, že to je jako teoreticky, nebo i prakticky, jako se člověk naučí, jak myslet nad věcmi, které stojí nad praktičností a nad teoretičností. Ještě jako zatím. Může to být všechno jenom iluze, všechno jenom konstrukt, ale i to už je filozofie. Že zkrátka jako filozof domýšlí do detailu ty věci, které napadají nás všechny, jenom se nám nad tím většinou nechce moc přemýšlet. Se to možná může hodit při debatách večerních se všemi podobami blížence. Že vždycky vyhraješ. Jo, to je pravda, ale i cesta může být cíl, je to vlastně o té jako dialektice, o tom rozhovoru vlastně. Já třeba mám hrozně rád rozhovory, takové jako děláme my dva, protože když přijdou podnětné otázky, tak člověk jako odpoví na věci, na kterými by se ani sám nezamýšlel. A v té filozofii vždycky byla dialektika a vždycky vlastně to pravé filozofické myšlení bylo jenom v tom rozhovoru. Nebylo to tak, že jeden člověk si sedne a teďka začne psát jako svoje myšlenky. Vlastně od těch antických dob vždycky to byl rozhovor. Co ti to pomůže i při studiu se synem, kterýmu budeš teďka pomáhat, nebo už mu pomáháš rok? Vlastně jak to zvládáš časově všechno? Psát si, studovat, pomáhat synovi, být manžel, partner, zpěvák? Je to o plánování. Rozhodně člověk musí jako dobře mít nastavené kalendáře a dobře plánovat hodně dopředu, co bude dělat. A je to o tom, že člověk musí být ochotný najít si čas. Jako já to vnímám tak, že lidé často mají tendenci, třeba mají v kalendáři jednu věc a už to berou tak, jako že celý den vlastně už jako nemůžou. Už nic dělat nemůžou, protože už jako zkrátka už něco mají. Takže kdybych tomu přistupoval takhle, tak když mám večer koncert, tak bych mohl říct, už nic jiného nemůžu dělat, nemám kapacitu, protože mám koncert, musím tam dojet a tak dále. Ale člověk může vstát ráno, což já rád dělám. Může v každých volných chvílích se věnovat ještě té činnosti. Navíc dneska, co se týká studia, tak je tolik neuvěřitelných možností. Můžeš si sebou na mobilu nosit celou prostě knihovnu světa. Co se týká studia jazyku, protože v rámci filozofie máme latinu, řečtinu a hebrejštinu, jsem si přidal. Takže dneska jsou úžasné aplikace, kdy že můžeš stát ve frontě
obchodě a studovat cizí jazyk, takže jako nemusíš u to přímo sedět. A navíc filozofie je o přemýšlení, takže jako každá činnost, kterou děláš, když si hraješ se synem, když jsi manžel, když vaříš třeba, nebo když zpíváš, cokoliv, tak cokoliv je vlastně jako ta filozofická činnost. Vždycky nad tím můžeš přemýšlet, to ti nikdo nemůže vzít a žádný čas ti to nemůže vzít. Ale jako člověk si aktivně musí prostě každý den udělat čas na svoji rodinu. Bez toho nejde. Jako mohl by sedět a tak si pustit nějaký film, jakože odpočívá, ale pro mě je daleko lepší odpočinek prostě jít se synem na hřiště a hrát si s ním nebo s ním někam zajet na kole. Jako myslím si, že to je jako hodnotněji strávený čas. A pokud takhle člověk přistupuje k každému dni, tak zjistí, že každý den je hrozně dlouhý. Takže žít naplno. Žít naplno a hlavně žít, jako nespat a žít vědomě každý moment, radovat se z malých věcí, blablabla, všichni jsme to slyšeli tisíckrát, ale jako aplikovat to reálně na ten svůj konkrétní život je těžké a je to něco, co člověk musí vědomě sám chtít udělat. Já vidím, že COVID ti přinesl aspoň něco pozitivního do života, a to bylo studium a i víc času s rodinou. Ano, rozhodně. Vnímal jsi to vlastně pozitivně, že jsi mohl být, jako necestoval po republice, po Česku, Slovensku a byl jsi s malým doma? Že jsi... Já bych to asi neměl říkat, že jsem to vnímal pozitivně, ale vnímal. já jsem byl rád za to, nebyl jsem rád samozřejmě, že nejsou koncerty, nebyl jsem rád za to, že nemůžu dělat svoji práci. To bylo něco, co mi hrozně, hrozně chybělo. Ale z druhé strany, za to, že jsme mohli být pořád spolu. Někdo o tom hovoří tak, že měl prostě ponorku a už nemohl vydržet doma, hledal si záminky, jak prostě odejít. Tak u mě to bylo přesně naopak. Já jsem byl rád, že konečně můžeme jako být neustále spolu. A bylo to jako z tohohle úhlu pohledu, to bylo hezké období. Doufám, že už se nevrátí. Doufám tak. Ale já to taky tak vnímám, protože nám se 13. března 2020 narodila dcera. A vlastně už jsem byl jsem u porodu a pak už mě nepustili do nemocnice. Že už vlastně to začal, zavřeli nemocnice v ten den. A vnímám to pozitivně v tom, že jsem mohl být doma. Byl jsem vlastně jako, pomáhal jsem a všechno možné a bylo to super. Ale, to už nikdo nevezme. Ale vlastně to už, vlastně, jako byl to pekelný období, ale aspoň to člověk by měl z toho negativního najít to pozitivní. A tohle já vnímám jako pozitivní, že jsme mohli být doma s těmi dětmi. Přesně tím, co tak. Teďka cestujeme, pracujeme a když bychom chtěli být víc doma. Člověk nemůže mít všechno. Ale zase, kdyby nebylo to špatné, tak bychom nevnímali to dobré, protože by nám to zkrátka přišlo jako pořád jako takový standard. Takže to byl takový, já se omlouvám za filozofické okénko, ale byl takový německý filozof Schopenhauer, Arthur Schopenhauer, romantický filozof, a ten říkal, že vlastně je štěstí, když pořád jako máme něco, co nám to štěstí přinese. A na to musíme mít i to negativní, protože jako když se máš pořád špatně, a ty představíš nějaký jako přirozený stav, kdy nemáš co jíst, tak potom stačí, že se najíš, asi velice šťastný a stačí ti to. Ale v momentě, kdy máš jeho hodně, tak prakticky už jako nezbývá nic, kde by to šlo ještě nahoru a ty můžeš jenom dolů, tak můžeš jenom čekat, že se budeš cítit nešťastně a to štěstí jako nepřichází. Takže člověk musí s pokorou přijmout všechno, co se mu děje, byť je to negativní, protože vždycky, když se ti stane něco negativního, tak můžeš čekat, že ta cesta dál už je zase jenom nahoru a že zase se objeví něco, co bude dobré a co ti udělá radost. Tak tady doufám, že v našich životech budou ta pozitiva převážet negativa. Doufejme. Děkuji moc, Martin, že jsi přišel. Já děkuji za pozvání.